Kritika Maďarska a Polska z Bruselu pokračuje. Evropská komise představila hodnocení stavu právního státu ve všech 27 členských zemích a tvrdí, že právě u zmíněných dvou se situace od loňska zhoršila. V případě Česka pak komise zmiňuje pokrok v reformě soudnictví, ale taky třeba problém střetu zájmů. Začíná 9. vydání podcastu 106 od protikorupční organizace Transparency International. Dnes o střetu zájmu. Jak ho definovat a jak mu předcházet? Od mikrofonu vás zdraví Martina Foldinová. Opět po čase dorazil vedoucí analytik České Transparency Milan Eibl. Ahoj. Ahoj. Dnešním tématem je střet zájmů. My už jsme tohle téma společně otevřeli, nebo jsme se ho dotkli v 5. epizodě 106, kde jsme řešili investigativní kauzy Transparency. Pojďme to ale dnes na úvod vzít úplně od té základní otázky. Milane, jak bys definoval střet zájmu? Střet zájmu především je projev nějakého korupčního chování. To je nutné si uvědomit právě kvůli tomu, že to je korupční chování, tak stejně tak jako korupce samotná, tak nemá jasně vymezené meze. Stručně řečeno, naprosto laicky, tak střet zájmu je sezení na dvou židlích. To znamená, že člověk, který má jeden oficiální zájem, tak má ale ještě nějaký postraní. Můžeme se pak bavit o tom, co je spíše ten společenský střet zájmu, nebo co je střet zájmu pohledem právníků. Nicméně ta obecnější definice je, když se dostává u jedné osoby do střetu nějaký veřejný zájem a jeho osobní zájem. Kde se střetem zájmu můžeme nejčastěji setkat? Předpokládám, že se dají odlišit i nějaké různé úrovně, ať už třeba lokální nebo celorepublikové. Střet zájmu je něco, co může nastávat na všech úrovních politiky, ale i mimo politiku. Samozřejmě my se do střetu zájmu můžeme dostávat i v osobním životě, ale to je něco, co úplně není předmětem toho protikorupčního boje nebo té protikorupční rétoriky. Z toho střetu zájmu, co my pobíráme, tak je, když se veřejný zájem dostává do střetu s tím osobním, a to se právě může stát od nejposlednějšího pana starosty nebo referenta na městském úřadě až po premiéra téhle země. Je střet zájmu zakotven nějakým způsobem v české legislativě? Je to trestný čin? Jak poznáme tu hranici? To je jedna z věcí, která je na střetu zájmu tak zajímavá, protože ten zákon o střetu zájmu, tak považuje zneužití toho střetu zájmu pouze za nějaký administrativní přečin. To znamená, že ho dává naroveň tomu, když špatně zaparkujeme nebo jedeme moc rychle. Tak jak jsem říkal, tak to je zákon o střetu zájmu, který popisuje, jak by měly být nastaveny nějaká ta pravidla, ať už pro členy zastupitelstva, ať už pro členy vlády, významné ústavní činitele, šéfy nebo špičky strategických národních institucí a tak podobně. Jak jsem říkal, ten střet zájmu je strašně složitý na to, jak definovat nějakou tu jeho hranici. Když se bavíme o střetu zájmu, tak se bavíme o tom, že potenciálně může nastat nějaký rozkol v tom přemýšlení. To znamená, jsem zástupce nějakého úřadu, rozděluji veřejné peníze a zároveň ale ty peníze by mohly jít do mnou spřátelené firmy. A místo toho, abych já přemýšlel nad tím, jak to udělat správně podle zákona, nebo jak naplnit ten veřejný zájem, tak vlastně vzadu já mám takového brouka a říkám si, ale to by bylo hezký, kdyby to vyšlo a dostala to zrovna ta firma, protože ta firma je mýho kamaráda, já za to můžu dostat nějakou odměnu a tak podobně. No a právě v tu chvíli, kdy už by došlo k tomu, že já nějak ovlivním, nějak nasměruju ten proces k tomu, aby nelegitimně dostal tu zakázku právě ta firma toho kamaráda, tak v tu chvíli už se nejedná o střet zájmu, ale zneužití střetu zájmu. A právě proto je ta legislativa vlastně nastavená na to, že se snaží preventivně identifikovat střet zájmů, říct, že tam může být nějaké riziko, ale vlastně ten přečin, to, co už je společensky škodlivé, tak nastává v tu chvíli, kdy už dojde ke zneužití toho střetu zájmu. No a není střet zájmu špatný až v tom momentě, kdy dojde k jemu jasnému zneužití? Přesně tak. Tam vlastně ten problém nastane, až když zneužije člověk ten střet zájmu, ale v tu chvíli je pozdě dělat jakékoliv preventivní řešení.
právě proto ten zákon o střetu zájmu tak ukazuje, že například jakýkoliv člen vlády tak nesmí být ovládající osobou nějaké firmy, která získává veřejné zakázky, dotace nebo investiční pobídky, takže čerpá veřejné prostředky. Ten zákon neříká nic o tom, že ten člověk reálně porušil něco nebo se zpronevěřil svým principům jenom kvůli tomu, že to ovládá. Ale ten zákon identifikuje, že tady je velké riziko, že pokud já na jedné straně jsem člen vlády a na druhé straně v tom stejném rezortu rozdávám zakázky tam, kde funguje moje firma, tak existuje velká pravděpodobnost, že někdy se dostanu do střetu, kdybych chtěl ovlivnit ten proces tak, aby moje firma dostala tu zakázku kvůli tomu, že reálně firma je tady o to, aby dělala zisk. A tam je ten můj osobní pocit nebo ten, to osobní přesvědčení, ten osobní motiv, který mě vede k tomu, abych já ohýbal ten veřejný zájem, aby šel tou špatnou stranou. Jak k tomu teď přistupuje státní správa? Podle čeho se rozhodují? Střet zájmu, jak jsme si řekli na začátku, jak má strašně těžce definovatelné hranice a vůbec tomu nepomáhá ani právě přístup té státní správy, kdy ona na jednu stranu je nucena okolnostmi, ať už legislativními nebo vnějšími, o tom, že střet zájmu je něco, čemu se věnují i mezinárodní organizace, to znamená, vytváří se tlak i na ty jednotlivé státy, aby nějak definovali a eliminovali střet zájmu. Ta naše státní správa se dostává do takového zvláštního schizmatu, kdy reálně to chtějí mít formálně naplněno, ale sami si nevytváří žádné nástroje, které by k tomu pomohly. Ideálním příkladem evidence skutečných majitelů. Od 1. června 2021 tady máme otevřenou evidenci skutečných majitelů, kdyby ty úředníci si mohli dohledávat informace o třeba členech vlády a tím pádem mohli by si dělat takový ten základní list toho, tohle toto jsou členové vlády a hlavních institucí. Oni reálně vlastní nebo jsou nějak spřáteleny s těmihle firmami, to znamená, tyhle ty firmy nesmí dostat žádné veřejné prostředky. Jenomže ta evidence ale nic takového neumožňuje. Evidence umožňuje jenom jedinou věc a to, pokud mám nějakou firmu, tak já si tu firmu můžu najít a podívat se, jestli tam náhodou někdo není. Ale to už je něco, kdy ta firma musí zažádat o nějakou zakázku, musí zažádat o dotaci. A vlastně se dostáváme už o tu fázi později, kdy už téměř může dojít k nějakému střetu zájmu. A místo toho, aby v tuhletu chvíli zrovna Ministerstvo spravedlnosti přicházelo s tím, že by poskytovalo státní správě jednoduché a ověřitelné nástroje na to, aby mohli dělat tu preventivní činnost. To znamená, předem si udělat základní seznam, který se bude, nevím, čtvrtletně aktualizovat a oni přesně budou vědět, kdykoliv by se chtěla přihlásit tahle ta firma, tak my víme, že tam je ten potenciální střet zájmu a že to musíme řešit předem, tak to tady nenastává. A tím pádem pak sami úředníci za prvé bojí se, že budou popotahováni a za druhé museli by trávit hodně času tím, aby dohledávali ty jednotlivé informace. A tak to nejčastěji sklouzává k formě třeba čestného prohlášení, což je, to je takový roztomilý fenomén i v rámci státní správy, kdy už nevíme, jak ověřit nějakou skutečnost, tak požádáme o čestné prohlášení. Přitom to je prostě jenom cár papíru, který nemusí mít vůbec žádnou informační hodnotu. Ten papír snese všechno. A je otázka toho, jestli je prokazatelná případná lež, která by na tom papíře byla. Myslím, že když se řekne střet zájmu, tak může na to nejeden náš posluchač být poměrně alergický, možná právě proto, že i v českém mediálním a politickém prostředí už je nějaký čas dost skloňovaný termín tohle. Kromě pana premiéra jsme u nás měli spoustu dalších velkých kauz, ke kterým se později ještě dostaneme. Mě by teď ale zajímalo, je podle tebe střet zájmu český fenomén? V rámci historie je to dost nový fenomén, ale na druhou stranu je to globální fenomén, objevuje se to ve všech zemích a všechny země se trošku potýkají s tím, jak se k tomu střetu zájmu postavit. Do velké míry tam vždycky vstupuje kultura, protože přece jenom ten střet zájmu, a to je třeba zajímavé právě u té regionálnější úrovni, kdy pokud máme nějaké zastupitelstvo, tak člověk nebo ty zastupitele, které o něčem hlasují, tak by měli deklarovat, že mají nějaký střet zájmu k té věci, o které hlasují. Ono to neznamená, že nemůžou pak hlasovat, ale oni jenom musí říct, že to riziko nastává. Vlastně není to přiznání viny, je to přiznání nějakého rizika. A třeba tenhle ten přístup, tak
u nás v Čechách je velice omezen, prostě dokud to jde zatajit, tak to radši i ty lokální politici budou zatajovat kvůli tomu, aby náhodou nedostali na sebe nějaké to jako špatné razítko, že on je ve střetu zájmu, ale přitom některé jiné země, tak se k tomu staví celkem jednoduše. Třeba ve Finsku, tak takováhle věc vlastně ani nevstupuje příliš mnoho do té legislativy, protože tam oni jsou nastaveni, takže pokud mám střet zájmu, tak přece jako nebudu do toho vstupovat a je to naprosto legitimní. Já řeknu, že zrovna v tomhletom nejsem zcela objektivní, radši se posunu stranou a nechám, aby ten proces doběhl opravdu v tom veřejném zájmu a já jsem do toho nijak nezasahoval. Ty už si to možná lehce otevřel, tohle téma, ale jak je to s tou prevencí střetu zájmu? Co by bylo potřeba ještě změnit v tuto chvíli? První a asi ta nejjednodušší část, tak by byla, teda ona není nejjednodušší, ona je vlastně nejsložitější, protože by se trošku musela změnit ta kultura. Přesně jak jsem říkal před chvilkou, že by ty sami politici přiznávali střet zájmu jako něco, co je nedílná součást jejich výkonu politické role a jde jenom o to v tu pravou situaci nebo v tu situaci, pokud ona nastane, tak určit, že v tomhle tom případě jsem ve střetu zájmu a takže radši si poodstupuji anebo klidně ať teda hlasuji, ale ať všichni víte, že v tuhle tu chvíli já nejsem zcela objektivní, protože mám tam sám v hlavě nějaké schizma. Místo toho dochází k tomu, že se všichni snaží, a proto podle mě většina občanů už je alergická na spojení střet zájmu, protože se snaží relativizovat vůbec ten problém a říkat, že já vlastně žádný střet zájmu nemám, to je jenom nějaká kampaň, ale reálně já nic neovlivňuji. To je zase to rozlišení, ovlivnění už je zneužití střetu zájmu, ale oni se nijak nevyrovnávají s tím, že ten samotný střet zájmu, ten objektivní stav věci, tak tam zůstává. Ta druhá věc, samozřejmě nástroje pro státní správu, která by to byla schopná identifikovat, i když to ty politici nebudou chtít říct, to znamená mít rejstříky skutečných majitelů, který jsou opravdu efektivní, mít naplněný obchodní rejstřík, který teďka taky je z půlky prázdný, a všechny tyhle ty rejstříky mít veřejné, protože jestli něco je na tom taková ta dobrá preventivní část mimo státní správu, tak je to ta aktivní občanská společnost, která když má přístup do těch rejstříků, tak ať už to jsou investigativní novináři, nebo my v Transparenci, nebo kdokoliv jiný i normální občan, tak se mohou podívat a říct, ale teď přece tohle to není pravda, nebo teď on je ale ve střetu zájmu a je to očividné právě z těch dat. Se schválila Český národní plán obnovy. Formálně ho české vládě přijela do Prahy předat předsedkyně komise Ursula von der Leyen. Ze speciálního krizového fondu obnovy pro restart po koronaviru by Česká republika mohla čerpat zhruba 180 miliard korun nevratných dotací. Má to ale jednu podmínku. České úřady musí zabránit možnému střetu zájmů premiéra Andreje Babiše, aby země mohla inkasovat všechny peníze. Pojďme se přesunout už ke konkrétním kauzám, které se týkají střetu zájmu. Páté vydání 106, ve kterém jsme podrobněji řešili střet zájmu premiéra Babiše, vyšel v první polovině června. Změnilo se od té doby něco, ať už na české nebo té evropské linii problematiky? No tak evropská rovina nám neustále dává znovu a znovu za pravdu. Česká rovina neustále tvrdí, že nic takového se neděje. To, co je zajímavý výsledek vlastně toho celého neřešení střetu zájmu, takže teďka my tady máme Národní plán obnovy, což je zhruba 180 miliard, které mají plynout z Evropské unie, respektive z toho společného rozpočtu Evropské unie, k nám jako pomoc na obnovu ekonomiky po koronakrizi. A v tu chvíli už si sama Evropská komise u nás jako jediného členského státu tak si vyžádala speciální důraz na to, že my budeme mít opravdu efektivní nástroje pro předcházení střetu zájmu. On to je diplomatický krok, ale zároveň dost zásadní, protože v tu chvíli vlastně oni do jisté míry ukazují, že u všech ostatních dobře máte nějak nastaveny ty mechanismy, my budeme zkoumat, jestli jsou naplňovány, ale zrovna u České republiky si chceme být jistí, že před jakýmkoliv větším proplacením nějakého většího obnosu peněz,
tak ale vy opravdu budete mít nastaveny ty mechanismy tak, že předcházíte tomu střetu zájmu. A to je jenom výsledek toho, že za ty celý 3 roky, tak Andrej Babiš nebyl schopný udělat jakýkoliv krok, který by minimálně aspoň omezil problematiku toho střetu zájmu. On zůstává neustále ovládající osobou těch svěřenských fondů. On neustále, můžeme to teďka vidět i v předvolební kampani, kdy prostě zneužití těch médií na jeho stranu, tak je celkem očividné. A místo toho, aby on se snažil stahovat z toho střetu zájmu a spíš říkat, no naprosto explicitně to nebudu využívat a snažím se minimalizovat ten svůj vliv na ten koncern, jak to jde, tak on vesele pokračuje, jako by se nic nedělo. A to je něco, co do budoucna může pro nás znamenat velký problém, protože sama Evropská komise, která dává zapravdu transparenci v tom, že Andrej Babiš ve střetu zájmu je, tak ale jednou jí může dojít trpělivost a říct, a v tuhle tu chvíli prostě tohle to jedete všechno ze státního rozpočtu. Pokud my bychom měli platit i část z těch 180 miliard jenom ze státního rozpočtu, tak to zase to bude velké břímě na toho daňového poplatníka. No a už byla nějaká reakce České republiky? Česká republika se tomu vyhýbá jak čert kříži. Samozřejmě neexistuje žádný střet zájmu. Paní Dostálová z Ministerstva pro místní rozvoj neustále říká, jak dávají teda silné odpovědi zpátky do Evropy a snaží se si jako vyjasnit ten v fulzovkách právní názor, což je ale do jisté míry prostě jenom výmluva té státní správy, která je v zajetí té skupiny kolem Andreje Babiše. On to není právní názor, protože oni tvrdí, že je jiný výklad zákona o střetu zájmů v České republice a vlastně toho evropského nařízení nebo evropského legislativního aktu ohledně střetu zájmů, ale oni si nerozporují. Ono stačí, když budeme dodržovat oboje a všechno by bylo v pořádku, ale problém je v tom, že se snaží neustále ta státní správa v čele s ministerstvy, tak se snaží najít tu cestičku pro Andreje Babiše, aby se nemusel zbavovat celého holdingu a zároveň mohl být tím premiérem. Kauze Lipno před rokem rezignoval hejtman Jihočeského kraje Jiří Zimola. Na Lipenské přehradě si nechal stavět rekreační dům od svého kamaráda a zároveň podřízeného, kterému schvaloval mnohamilionové odměny. Policie případ odložila a Jiří Zimola teď tvoří. Další kauza, u které bych se dnes chtěla zastavit, se týká bývalého hejtmana Jihočeského kraje Jiřího Zimoly. To se vracíme do let 2017-2018 a poměrně známé kauze s názvem Lipno. Milane, můžeš jí prosím nějak shrnout, co přesně se stalo? To je třeba strašně hezký příklad toho, jak kdyby pan Zimola udělal to, co měl eticky, tak by nebyla žádná kauza. Reálně pan Zimola a jeho kamarád, který byl funkcionář v krajské zdravotní, tak spolu si stavěli domy. S tím, že to měl na starosti ten kamarád. No a samozřejmě se dostalo k tomu, že pan Zimola jako součást prostě zastupitelstva, tak měli rozhodovat i o odměnách pro lidi, nebo oni rozhodují o odměnách pro lidi a součástí toho bylo taky rozhodování o odměnách přesně pro toho kamaráda. Tam je naprosto jasný střet zájmů, protože oni měli spolu uzavřenou smlouvu. Současně s tím dá se celkem lidsky pochopit, že vlastně jakoby podvědomně nechci toho kamaráda přivést na buben, když spolu stavíme barák. Takže je tam nějaká forma myšlení toho, že přece mu schválíme tu odměnu ideálně co nejvyšší, kvůli tomu, že já aspoň budu vědět, že mám ten baráček, který si můžu postavit. Nicméně ten problém byl v tom, že pan Zimola naprosto zatajil takovouhle smlouvu. On dělal, jako kdyby se nic nestalo, všechno se odsouhlasilo a pokračovalo se dál. No a samozřejmě na tu smlouvu se přišlo se na ten vztah a pan Zimola to nebyl schopen vysvětlit. Bohužel na tu smlouvu se přišlo pozdě, takže když už to pak vyšetřovali jako ten potenciální přestupek, tak vyšetřovala to policie, ta řekla, že se nestal trestný čin, což je logické, protože to je ten přestupek, jak jsme si říkali. Nicméně, když to tady vyšetřoval městský úřad, tak zjistil, že uplynulo víc než rok od toho přestupku a to znamená, že to je promlčené. Takže jsme se dostali zase do nějakého vákua, které za mě minimálně výstup z toho by byl znovu, kdyby pan Zimola
tenhle ten smluvní vztah přiznal na začátku, tak může klidně hlasovat a nebudou žádné problémy. Nikdo nebude napadat, že tam byl problém, protože on ho přiznal, on přiznal to riziko. Ale kvůli tomu, že pan Zimola se rozhodl zamlčet tuhle tu věc, tak se z toho stala docela velká kauza, která právě ukazovala na to, kde jsou ty rizika zneužití střetu zájmu a kde jsou ty rizika, když někdo bude zamlčovat, že něco takového u sebe má. Stává se to promlčení u střetu zájmu často? Bývá to běžný scénář v Česku? Nemám statistiky, nicméně jeden z těch problémů je, že pokud my bereme ten střet zájmu, který potenciálně může končit fakt ve velkých korupčních aktech, protože pokud já jsem schopen upřednostnit ten osobní zájem před veřejným, tak pak můžu rozdávat ty peníze, pokud budu mít tu možnost, prakticky komukoliv a úplně upozadit veřejný zájem, můžu reálně tunelovat část veřejného rozpočtu. A ta společenská nebezpečnost je tam docela jasně zřejmá. Tak ale i tak z pohledu práva jedná se o přestupek s promlčením jeden rok. To je tak krátká doba a tak nízký trest nebo nízká penalizace za to, že reálně něco společensky nebezpečného můžu provozovat, tak to samozřejmě jako úplně nabíhá k tomu, aby dost těch věcí bylo promlčeno nebo se úplně schovalo. Transparency International žádá zlínský magistrát, aby prošetřil možný střet zájmu Iva Valenty. Podle jejich informací je senátor zároveň vlastníkem firmy, která přes kyperské a české společnosti provozuje vysílání, konkrétně regionální televizi TV Brno 1. Třetí kauza, o které se dnes budeme bavit, se přímo dotýká taky české Transparency, protože na konci roku 2018 sama podala podnět k možnému střetu zájmu senátora Iva Valenty. Milane, o co přesně šlo? To je zase hezký ilustrativní případ toho, kdy se trošku rozděluje to společenské vnímání a to právní vnímání zneužití střetu zájmu. Šlo o to, že Ivo Valenta byl a vlastně doteď je, tak je ovládající osobou parlamentních listů. Parlamentní listy jsou ovládány majetkovou strukturou, která končí u Ivo Valenty. A problém s tím ale nastává v situaci, kdy my jsme se na tohleto koukali a říkali jsme si, no teď to je přece očividný střet zájmu. On ovládá médium, které podle zákona o střetu zájmu nesmí ovládat, a tím může využívat to médium právě jako svůj nelegitimní nástroj politického boje, umlčovat kritiky, posílat si tam vlastně svoje kampaně a tak dál. Nicméně pokud se ale podíváme pořádně do toho zákona, tak ale tam se neříká nic o internetovém médiu. Takže on vlastně tohle to může dělat naprosto beztrestně, nic se mu nestane. Nicméně už kvůli tomu, že jsme se koukali na ty parlamentní listy, jsme se koukali na tu celou strukturu kolem a zjistili jsme, že zrovna u jedné stanice, která právě zapadala do definice buď tisk, rádio nebo televize, tak zrovna to byla televize, která opravdu v tom mediálním balíčku Ivo Valenty byla a právě proto my jsme se rozhodli vyzkoušet tu míru, kam až se dá zajít s tím zákonem o střetu zájmu a podali podnět na tohle. Protože reálně to tak prostě on ovládal byť malou, tak ale televizi, kterou neměl ovládat. Vzal si to mandátový imunitní výbor, ten vlastně šel velice formalistickou cestou a řekl, že to nesplňuje přechodné ustanovení, které umožňovalo právě těm politikům, na které se vztahuje ten zákon o střetu zájmu, tak pokud ten zákon o střetu zájmu vstoupil v účinnost a po určitou dobu tam bylo přechodné ustanovení, kdy se nestahovala ta sankce na ty lidi, kteří to ovládali. To znamená, že pokud já jsem nabyl nějaké médium předtím, než to vešlo v účinnost, tak jsem to mohl ovládat dál, protože je tady zase nějaký předpoklad toho, že přece nemůže vstoupit zákon, který by mi i hned něco nově zakazoval. Problém byl ale v tom, že on Ivo Valenta nabyl tu televizi v průběhu účinnosti toho přechodného ustanovení. Takže on se do toho vešel, ale vlastně jako svědomím toho, že obchází zákon, který je na něj příliš krátký. Ale to hlavní ponaučení z toho bylo, že i ten zákon o střetu zájmu nebo to právní pojetí, tak tím, že musí být úzce vymezeno, tak nikdy nepovíme úplně všechno. A zrovna tady se ukazuje, že velkou část toho ovlivnění obyvatelstva, to znamená internetová média, tak nijak nebere v potaz. Takže my v současné době jakýkoliv politik může vlastnit nějaké internetové médium, hlavně nesmí ale tisknout žádné jako letáky o něm nebo jako mít tu tištěnou podobu.
a vesele si může ovlivňovat veřejné mínění, jak chce. My jsme to právě viděli, když jsme Ivo Valentu několikrát kritizovali, tak kdykoliv my jsme ho kritizovali, tak dokonce v jednom případě podle mě v rámci několika hodin, tak o nás právě začaly vycházet články o tom, jak náš rozpočet vystačí na 4 Porsche, Audiny, BMWčka a další. A bylo to očividné, že prostě my jsme zaútočili na jejich chlebodárce a oni ho brání, ačkoliv to je naprosto nelegitimní prostředek nějakého veřejného diskurzu. No ale přece v roce 2021 digitální médium musí mít stejnou váhu jako to tištěné. Pracuje se s tím nějakým způsobem? Snaha je. Bohužel v tuhletu chvíli stále tato situace trvá. Je to něco, na co my upozorňujeme ministerstvo spravedlnosti opakovaně. Nicméně ten zákon o střetu zájmu má vícero těch slepých uliček, kde nutno dodat, že prostě zákon nikdy nepojme úplně všechny situace. Takže ačkoliv nějaká práce, já věřím, že na tom se děje a že je snaha nějak definovat teda internetové médium a zařadit ho i do toho zákona přesně kvůli tomu, aby se pojmula dost velká část toho mediálního prostoru, která je teďka nepojmutá, tak ale do jisté míry to stále zůstává na té etické rovině těch politiků kvůli tomu, aby dokázali identifikovat, že prostě tohle to úplně není v pořádku a chápu, že když si někdo koupí médium, tak si to nekupuje úplně jako filantropii, ale minimálně by měl přiznat ten problém. Do jisté míry teďka i dnes a Mladá fronta máme tam ten správný nátisk toho, že chápeme, že to ovládá Andrej Babiš. To znamená, pokud čteme nějaký článek od nich, tak tam máme v hlavě, nebo ideálně bychom měli mít v hlavě toho Brouka, že ale přece jenom už jsme viděli i v minulosti, že se snažil ovlivňovat ty články a je třeba si, když tak ty věci ještě doověřovat nějakým způsobem dál. Poslední velká kauza, na kterou se dnes zaměříme, bude souviset s předsedkyní Českého telekomunikačního úřadu Hanou Továrkovou. Milane, opět tě poprosím o nějaký bližší vhled tady do této situace. Zrovna u paní Továrkové je rozdíl v tom, že ona nutně není politička. Je to jenom špička té strategické instituce, což je Český telekomunikační úřad. A vlastně to ponaučení z toho bylo, že ona ovládala několik firem, řekla, že už je teda ovládat nebude, trvalo to velice dlouho a zvláštní cestou se jí zbavovala, nicméně ona se jí zbavovala do rukou jim blízkých osob. Takže do jisté míry tam panuje doteď pochybnost o tom, jestli Hana Továrková opravdu se zbavila toho vlivu na ty všechny svoje malé firmičky, anebo jestli to je tak, že to je přepsané na rodinné příslušníky, ale Ty jsou tam pouze v roli nějakého bílého koně, ale reálně ona může ten vliv vykonávat dál. A to je další z těch, dejme tomu, legislativních diskuzí o tom, jak daleko vlastně ten střet zájmu má jít, jestli tohleto je dostatečné oproštění se z hlediska té legislativy. Z hlediska té legislativy ano, ale jestli to je skutečně dostatečné oproštění se od toho středu zájmu tím, že to přesunu na svoji manželku nebo na svoje děti a jestli to je opravdu dost, anebo jestli to je fakt jenom krok stranou, kdy reálně já se toho střetu nezbavím, akorát já si vymyslím tady do jisté míry historku o tom, jak to teďka ovládá úplně někdo jiný, akorát ten někdo jiný je z mé nejbližší rodiny. Tak jako každý díl se i ten dnešní pokusíme zakončit pozitivně, Milene. Napadne tě nějaká konkrétní situace, nějaký konkrétní případ, kdy se politik, vysoce postavený člověk dostal právě do střetu zájmu a následně to sám příkladně na to sám poukázal a například sám rezignoval na nějakou pozici? Do jisté míry byl hezký příklad pana Arnbergera, bývalého ministra zdravotnictví, který vlastně kumuloval tolik rolí u sebe, že ten střet zájmu tam byl několikanásobný. On byl vlastně v tu chvíli, kdy on byl minister, tak ale oficiálně neodešel z role šéfa nemocnice. On tam jenom pověřený řízením byl jeho náměstek, ale reálně jako formálně byl stále Arnberger šéfem té nemocnice. Mezitím byl předsedou různých rad a tak všechno se to tam míchalo dohromady. A vlastně ho to dostihlo. A bylo to kvůli tomu, že on nedokázal se s tím střetem zájmu vyrovnat takovým způsobem, aby mu to nejenom jako věřili občani, ale dostal se tak daleko, že to vlastně začal být i PR-ový problém pro tu vládnoucí garnituru.
A v tu chvíli teda už pak musí dojít k tomu, že musel být Arenberger odejít, protože reálně už se to kumulovalo takovým způsobem, že to bylo až neúnosné. A tohle to je možná něco, co dobře svědčí o tom, že minimálně ten střet zájmu aspoň má nějakou hranici, že když už to je moc velké, tak ačkoliv i když to je PR-ové, tak ale nějaké to vnímání, že ten střet zájmu a to jeho zneužití je problém, který musí být identifikován, tak v té společnosti je. Problém je o tom, že kvůli tomu, že my máme tolik potenciálních střetů zájmu už u té nejvyšší špičky, u těch, opravdu u vlády, tak máme problém s tím, že dostáváme takovou tu slepou skvrnu a říkáme si, že vlastně oni mají střet zájmu, tak ho má každý a nemá cenu to asi řešit, což by byla škoda. Ty ses u této otázky tvářil, že tě napadlo víc příkladů, klidně zmiň ještě nějaký další. Já bych možná asi nerad, protože to, co bych strašně rád, aby si jak posluchači, tak doufám, že i politici, když tak odnesli z tohohle toho, že střet zájmu není trestným činem, že to není problém a to, když někdo ho přizná, tak naopak to je pozitivum. Pokud někdo je schopný přiznat, že má nějakého toho druhého brouka v hlavě, že není úplně zcela objektivní, tak je ten... Je to první krok k přiznání si problému, tak, aby jsme ho mohli nějak vyřešit. A právě proto bych byl strašně rád, kdyby se do toho veřejného diskurzu i dostalo to rozdělení mezi tím, jestli střet zájmu a zneužití střetu zájmu, takže nejsou stejné věci a to, že někdo přizná, že má střet zájmu, tak naopak pomáhá k tomu, aby nedošlo k něho zneužití, protože o něm budeme vědět a můžeme se mu nějak přizpůsobit. Deváté vydání 106 patřilo střetu zájmu a dnešním hostem byl vedoucí analytik České Transparency Milan Eibl. Díky za rozhovor a měj se hezky. Díky za pozvání, hezký den. Od mikrofonu se loučí Martina Foldinová. S dalším tématem se budu těšit opět za 14 dní.